Dobrý den, vítám vás ve městě Vsetín, v nejlukrativnější ulici, a to ulici Smetanova. Tady bych vám rád nabídl ke koupi rodinný dům, který mě velice zaujal. Má obrovské kouzlo a v této lokalitě i obrovský potenciál. Dům je opravdu velký. Pojďme se podívat na pár detailů a zbytek vám rád ukážu osobně. Dům prošel částečnou rekonstrukcí od elektřiny mědí a nové střechy, včetně střešních krovů. Myslím, že se jedná o poslední rodinný dům v uliční šíři, který neslouží jako komerční nemovitost. A tady si dokážu představit krásný podkrovní byt o dispozici 3KK a 100 metrech čtverečních. Tak koho nabídka zaujala? Pište, volejte a já se s vámi na to rád podívám. Mějte pěkný den.